Ahojky, vítám vás u mého dalšího videa. Opět tu máme naše oblíbené vychytávky z AliExpress. Takže to znamená, že jsem opět brouzdala na mém oblíbeném AliExpressu a objevila tam pár velmi zajímavých vychytávek. Nebojte se, mám jich objednaných tolik, že ještě pár videí s vychytávkami určitě bude. Ale to nemění nic na tom, že bych vám byla vděčná, kdybyste mi ještě nějaké vychytávky třeba poradili. A s tím doporučuji i mrknout na ostatní má videa s vychytávkami, abyste věděli, co jsme zkoušeli a co ještě ne. V každém případě mě nezapomeňte sát na mém Instagramu a zanechat tady odběr a zvoneček, ať vám nic neunikne. A zároveň mě tím i dost podpoříte. Já už to nebudu samozřejmě dále protahovat a vrhneme se na testování vychytávek. Základní make-up už mám udělaný dopředu, protože tentokrát nic s make-upem dělat nebudeme a tak se vrhneme rovnou na obočí. Na obočí tu tentokrát máme hned dvě vychytávky, jedny jsou nálepky na obočí a druhé jsou nějaké hair extensions eyebrow, takže se na to vrhneme a na tohle jsem fakt hodně zvědavá. Myslím si, že kdo sleduje Instagram, tak tohle určitě někdy viděl. Rozděláme nálepky. Hlavní, co musíme, vybrat správný tvar obočí. Mně se nejvíce líbí tady tohle obočí, tak ho zkusím tady nalepit. A i se mi zdá, že mi celkem sedí, že to je hodně podobné mému tvaru obočí. Akorát teda na make-upu mi to nebylo úplně zrovna dobře držet. No a rozděláme si teda tady tuhle druhou vychytávku. Tak, jsou tam takový chloupky. Upřímně pochybuju, že jsou to human hair. Ale tak dobře, budeme jim věřit. Budeme to postupně dávat na obočí. A už se mi odlepuje tady nálepka. Nápad tady téhle vychytávky se mi fakt jakože líbí. Ale podle mě je to úplně téměř nepoužitelný. Upřímně nevím, jak s tím mám pracovat, protože jakmile potom jezdím víckrát, tak hned se to dává fuč. Navíc se to snažím urovnat, aby ty chloupky nebyly všemi směry, což mi přijde dost logické, ale nejde to s tím. No nic, jdu zkusit oddělat nálepku a tohle asi ne. Navíc se to celý strašně leskne. Je to prostě slizký obočí. Ono vždycky na těch reklamních propagačních videích vypadá tak strašně jednoduše a úplně kouzelně, ale pak je to úplně tohle. Vypadá to, jako by mi někdo vytrhal obočí a neutřel to. Prostě mi ho tam nechal, ale je vytrhaný. Tohle byla jedna z těch nejnepovedenějších vychytávek, jakou jsme tu asi měli. Alespoň si nic jiného zatím nevybavuju. Už jsme to vyzkoušeli strašně moc, takže se v tom celkem ztrácím. No a pokračujeme. Dále tu máme samozřejmě líčení očí. Na oči tu máme hned několik vychytávek a první jsou tady tyto stíny, které se vlastně nanáší tím způsobem, že k ním máte takovýhle aplikátorek a vy vlastně jen přejedete přes tyhle stíny a pak to následně nanesete na víčko. Nevím, jakým způsobem to mám úplně naníst na tu houbičku. Je to poměrně měkký, je to takový jak od NYXu Love You So Mochi, úplně stejná konzistence. Nevím. Prostě nevím, co si mám o tom myslet, jakoby, co jsem od toho očekávala. Prostě jsou tam dva pruhy, jeden tmavý, jeden světlej a co jsem očekávala. No a pokračujeme, dále tu máme samozřejmě linky. Ty se mi celkem dost líbí, vypadají opravdu lákavě a to hned z jednoho důvodu. Jsou to razítka, vlastně tam máte jen ty ocásky, a pak tu základní linku si máte dodělat a vypadá to celkem dobře, tak snad to bude i funkční. A hlavně, abych na to nebyla alergická. Dobrý. Náhodou to vypadá celkem dobře, škoda jen, že se to bojím použít víckrát než jednou. Kdyby tyhle linky, takovýhle razítkový, vytvořilo třeba NYX nebo nějaká takováhle značka, byla bych za to fakt vděčná, protože bych se nemusela bát samozřejmě to používat. Takže apeluji, vytvořte někdo takovýhle linky. Je to úplně super a rychlovka.
což potřebuje každá žena vytvořit si rychle linky. Další vychytávky máme na řasy. Tuhle věc už tak nějak snad všichni známe. Jsou tu kleštičky na řasy a taková pomůcka na to, aby řasenka nebyla otisklá úplně všude. Podobnou vychytávku jsme si už tady zkoušeli, ale tohle je přeci jen trošku jinak tvarovaná a je ještě k tomu v setu, tak jsem si řekla, proč to tady nevyzkoušet a nepřidat to sem. Tyto kleštičky mi přijdou extrémně roztomilé, navíc nezaberou žádné místo a ještě k tomu tady mají náhradní gumu. Nejprve natočíme jedny řasy. No a máme tady i řasenku, která by měla být taková ta extrémně prodlužující, ale nejsem si s tím úplně jistá, protože oni to absolutně neumí popsat. Máme tu dvě řasenky, jedna bude před a druhá po. A takže tohle bude asi jako druhý. Jsou tam vlastně takový vlásečky, vlákna a takovéhle řasenky dělá dokonce i třeba NYX Cosmetics a spousta jiných značek. No a tahle řasenka je prostě řasenka, je to nějaký extrémně natahovací. Prosím, ať mi nevypadnou oči z důlku. Tak jdeme dát první vrstvu. Musím říct, že už jenom ta řasenka dost prodlužuje, ale nezahušťuje. Jenom prodlouží, ale furt jich tam mám těch řas dost málo. Počkej, jsem zapomněla použít tady toto. Tahle vychytávka, kterou jsme už podobnou vlastně zkoušeli, ta předešla prostě byla lepší než tady tahle. Jdu nanést ty chloupky. Vždycky jsem toužila potom mít chlupaté řasy. Ježiš, mě úplně svědí obočí. Ježiš, tak tvrdý obočí jsem snad v životě neměla. Oh, ty brďo. Když jste si na to mohli sáhnout, to je jak... Nevím. Tak a teď to zadělám zase tou řasenkou. Myslím si, že by určitě nebylo na škodu ty chloupky použít třeba s nějakou řasenkou, kterou já běžně používám. Navíc bych se ani nemusela bát to použít, protože prostě to jsou jenom chloupky, ty nám nemůžou nějak ublížit. Třeba by to i dopadlo o dost líp. A jsem celá špinavá všude. Jinak musím říct, že jsem dneska použila tady tento korektor od Essence a je úplně na prd. Úplně mi sjíždí pryč z očí a vůbec tam nedrží. Prostě k ničemu. Tohle oko už jsem udělala teda trošičku líp než to pravé. Vy víte, že se většinou ty vychytávky snažím používat tak, aby se nějak docílilo toho, aby to bylo nositelné. Dneska to opravdu prostě nejde. Dneska je to úplně katastrofa. Až na ty linky teda. No uvidíme ten zbytek samozřejmě. Oči máme tedy jakž takž hotové a vrhneme se na konturování. Snad poprvé tu máme konturování, takže bravo, Evžilce se podařilo něco najít. Máme tu vychytávku tedy na bronzer a rozjasňovač a na tvářenku. Tady tohle jsem už teď zklamaná, protože na obrázku to vypadalo, že vám pošlou tři varianty, ale je tam jenom jedna a ještě k tomu tady takováhle kulatá, což mi přijde úplně jako blbost. Obzvláště, když tady tohle máte přirazit přímo k nosu, takže ty tváře budou někde tady. Tahle vychytávka by se měla teda přiložit takhle na tvář a už jen to, že to končí skoro u pusy, mě dost děsí. Takže jdem to vyzkoušet. Já to úplně nechápu, proč by se to mělo dělat? Co to je? To má být určitě na krémový aspoň konturování, ale to vám tam prostě nepíšou, jestli byste to měli použít na krémové konturování. Ježiš. Ale oni vám tam nepíšou, jestli to máte použít na krémové konturování nebo na pudrové. Takže na to prdíme, zachráním úplně normálně a budeme dělat, že tam nic takového nebylo. Ta čára je tam ale pořád vidět. Vypadám, jako by mě někdo týral. Teď rozjasňováč, ten by mohl být trošku reálnější. Řekněte mi, kdo by chtěl nudly na tváři. Řekněte mi to. Tohle musí být 100% na krémové konturování, jinak si to neumím vysvětlit. Na příště tu mám připravenou podobnou vychytávku, tak s tou to uděláme pomocí krémového konturování. Ať máme jistotu. U toho by to mohlo být fakt jakože použitelný. I když já teda krémový konturování fakt nesnáším. A teď tedy tvářenka, u té bohužel věřím tomu,
že je to míněno právě na pudrovou tvářenku. A máme to dát přímo k nosu a už sotva jsem toho přidělila a už mě to úplně rozhodilo a úplně mě to děsí. Vidíte na mě to zoufalství? Vidíte ho? Na make-up klauna by to byla super vychytávka. To rozhodně. Protože udělat kulaté tváře je poměrně dost těžký. No a tuším, předposlední vychytávka, to je narty. Měl by to být zvětšovač rtů, což se bojím tedy opět použít. Ježíš, to strašně divně smrdí. Úplně jak lékárna. A má to tady úplně normální aplikátorek. A co to zvíře tam dělá? Mám pocit, že to fakt funguje. Teda jako opravdu mi ty rty přijdou větší. Nevím, jestli se mi to zdá, ale fakt mi tak přijdou. Jen tak úplně jemně to štipka to, jak kdybyste si dali na ty třeba Alpu nebo nějaký peppermintový balzám. Určitě tam není taková drastická změna, jako ukazují na obrázku, ale i ta trocha se cení. No a nastal čas na úplně poslední vychytávku pro tohle video samozřejmě. No a tou jsou tady tyto nálepky na zúžení obličeje. Myslím si, že pokud sledujete beauty, svět a celkově internet, tak o něčem takovém možná už víte. Protože tohle celkem dost frčí u asijských slečen. Upřímně mi to přijde jako celkem dost blbost. Protože já tady mám třeba kosti a to, že si posunu někam maso, mi úplně zrovna moc nepomůže, ale dobře, zkusíme to. Tak jo, vypadá to tady takhle. Já bych spíš potřebovala zúžit nos než obličej. Ale ne, zničím si svůj krásně vykonturovaný obličej. Jednu. Přilepím. Přitáhnu. A odlepím. Takže ještě to musím trošku očistit. Druhý pokus. Přilepím. Přitáhnu. A přilepím. A je to to nejdivnější, co jsem kdy se svým obličejem asi udělala. Jak to tam sakra lepíš, jak jsem to naplopala na stejné místo. A za prvý je to vidět, teda dokud to nezakryju parukou, že jo, ale mám tam změnu, vidíte tam změnu. Tak dobře, jdu to zkusit na druhé straně. Jako já spíš věřím tomu, že to fakt dělají jen na video nebo na fotku, ale normálně to nenosí. Ale i tak je to prostě blbost, strašná blbost. Tak, nedrží to a je to úplně na prd. Takže prdím na to. No a to by bylo pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Za mě jednoznačně byly nejlepší vychytávkou linky, u kterých mě tedy opravdu mrzí to, že je nevytváří nějaká normální kosmetická firma. No a ani ten zvětšovací lesk na rty nebyl úplně k zahození. Musím říct, že můj dnešní look mi celkem připomíná Da Vinciho. Já doufám, že se vám teď tohle video líbilo, že vás bavilo a že se uvidíme třeba zase příště. Nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu a zanechat tady odběr a zvoneček. Mockrát děkuji za zhlédnutí a mějte se krásně. Vaše Evžu.